Krásný dobrý den, krásný dobrý večer, krásné dobré ráno podle toho, kdy na naše video koukáte. Vítáme vás u výročního videa ankety Invaze 2014, ve které si zhodnotíme vaše kategorie a naše kategorie toho, co bylo ty nejlepší herní zážitky za rok 2014. Pochopitelně musíme začít vašimi výsledky, protože vy jste hlasovali v opravdu hojném počtu. Hlasovali jste v počtu téměř 5000 hlasujících za celý ten týden, co jste na to invazní hlasování měli. A to už si myslím, že to jsou výsledky, za kterými se vyplatí jako stát a že to jsou nějaká reprezentativní data. Co říkáte, kluci? Já s tím naprosto souhlasím. Ahoj, vítám tebe, Zdenku. Ahoj, ahoj. A vítám Jirku. Čau. A vítám, já to podepisuju. Vítám ještě Vojtu, který se k nám za chviličku připojí. Já s tím souhlasím, pokud bych měl nějakým způsobem takhle okomentovat, že je to opravdu pěkný číslo. 5000, nebo téměř 5000, to číslo je 4800 něco, že nebo tak nějak. Tak je to fakt fajn. Čekal jsem možná trochu ještě víc, upřímně, ale i tak si myslím, že je to vzorek, který se dá použít, je to nějaká vypovídající hodnota, co pan statistik tady říká. No já si myslím, že rozhodně už jsou to čísla, ze kterých se dá leccos usuzovat o té české herní scéně, že to není jenom takový plácnutí do rybníka, že to není pár desítek nebo doslova pár stovek hlasujících, který by rozhodli o tom, která ta hra je nejlepší, nejhorší, tohle už mi přijde, že jsou data, ze kterých se dá vycházet, asi když se dělá nějaký jako průzkum, klidně k politice a k čemukoliv, tak tohle už mi přijde, že pomalu připomíná nějaký jako reprezentativní vzorek, který jde označit za dostatečně vypovídající s ohledem samozřejmě nějakou statistickou chybu a tak. Já jsem jako příjemně překvapený a i jsem rád, že většina lidí si dala tu práci a vyplnila to komplet, že vyplnila většinu nebo téměř všechny ty kategorie, že jenom tu a tam někdo si nebyl jistý nebo nechtěl třeba vybrat úplně nejlepší hru roku nebo třeba nehrál adventury, tak adventury vynechal, ale že drtivá většina lidí ještě to vyplňovala takhle jako super poctivě a bylo cítit, že si na tom dávají lidi záležet. A zároveň bylo zajímavé i ty výsledky průběžný sledovat, aspoň pro mě, jak naskakovali, protože byť ty čísla nakonec jsou vypadají jednoznačně, tak když to tak jako naskakovalo průběžně, tak z toho ještě nešlo leccos usuzovat, že jsem si říkal, aha, no tak tady nám něco se objevuje častěji, ale tady zase ne, jako nebylo tam jasných vítězů, ani jasných poražených a to mě těšilo, že pro každou hru se někdo dokázal nadchnout z těch nominovaných a nebyl tam nějaký outsider. Statistika nuda je, má však cenné údaje, jak zpívá Dada Patrasová. A proto můžeme přikročit hnedka bez jakýchkoliv prodlev na první kategorii, což je zklamání roku. Zklamání roku je kategorie, která byla velmi taková debatovaná a na prvních třech místech se tam umístily hry Destiny, Watch Dogs a Assassin's Creed Unity, které se stalo totálním zklamáním roku podle vás za rok 2014. Jirko, ty jsi měl zkušenosti se všemi třemi hrami. Jak z Destiny, tak z Watch Dogs, tak z Assassin's Creed Unity, dvě z nich si recenzoval. Je i pro tebe, no dobře, ne, nebudeme přecházet do našich redakčních kategorií, ale ta volba pro Assassin's Creed Unity, která získala 1889 hlasů pro srovnání 365 hlasů, bylo na tom druhém místě, tak je to pro tebe vyjádření toho, že opravdu pro naše diváky a pro naše čtenáře a naše posluchače je to ta hra, která je opravdu to největší zklamání, nebo bylo tam ještě něco dalšího, co jsme třeba do těch nominací nezařadili? Tahle kategorie mě nepřekvapila. Myslím si, že to byla jako nabušená z hlediska těch nominací, že se tam objevovaly i jiný tituly, anebo my jsme tady o nich diskutovali, kteří měli velký šance se tam dostat, nebo ucházet se o tyhle ty nevychotivý příčky. Konec konců mohli bychom jmenovat Drive Club, mohli bychom jmenovat Little Big Planet. Těch zklamání bylo letos víc, bohužel, jakože se objevila řada titulů, od kterých jsme měli velký očekávání a nakonec se nenaplnili. A nicméně si myslím, že tyhle ty tři místa, které se umístily nejvejš, tak to je něco, co se dalo předvídat, že nás to úplně nezaskočilo ty výsledky. A pokud jde o to, že třeba Unity konkrétně je první a Watch Dogs jsou třetí nebo druhý, tak tam si myslím, že už je to daný tím, že od těch Watch Dogs přece jenom máme nějaký časový odstup a čas ty rány zahojil a zacelil. Myslím si, že kdyby ty hry vyšly v opačném pořadí, takže by velmi pravděpodobně se Watch Dogs umístili na tom prvním místě. Nechci teďka úplně tvrdit, která hra je lepší nebo horší, která se potýkala s většíma technickýma nedostatkama, ale co se týče takový té nenávisti, která ty hry spláchla bezprostředně po vydání, ať už oprávněně nebo neoprávněně, tak to si myslím, že je jako velmi srovnatelný. Takže myslím, že ještě v tomhle směru z toho Watch Dogs vyvázli dobře. No a jinou věcí je,
že jsou to teda dvě takovýhle nelichotivý místa pro Ubisoft, což je asi docela nečekaný. Co vlastně pro tebe znamená, Zdeňku, jako když se hra stane největším zklamáním? Vlastně co značí pro ty tři hry, které jako byly po každý zklamání z jiného ohledu trošku, tak co vlastně to značí pro herní vývojáře do budoucna? Já nevím, no, celkově je to těžký, jako chtít po nich, aby nehypovali své hry a tím pádem u těch hráčů nevyvolávali nějaké jako přehnané očekávání, je asi hloupost, protože je to biznis a všichni chtějí uspět, takže se snaží jako superlativama nalákat logicky na tu svoji hru. Těžko říct, no, jako přát si, aby do budoucna vycházely dodělané nebo dokončené hry, je taky asi už malinko mimo, co se letopočtu týče. Máme v internetu, už to není na DVDčkách tolik a už se to nepřikládá k časopisům a podobně. Všechny různý updaty, patche, opravy, fixy, záplaty, cokoliv, jakkoliv to nazvem. Takže co to znamená pro vývojáře? Já si myslím, že ani jako v zásadě nic. Protože pokud se vyplní to, co já říkám, že to je biznis, tak jako Watch Dogs se prodávalo neskutečně, Unity se prodávalo neskutečně. Takže je to hrozně jako nebezpečný, jo, určitě i pro ty hráče, že ty vývojáři jako pokročejí ramenama a řeknou, no tak jako jo, dobře, lidsky jednotliví vývojáři to asi můžou třeba vnímat jinak, jako říct si, tyjo, fakt příště bylo lepší, abych to tady vylepšil, nebo já osobně na tom nějak jako se líp podílel a postaral se o to, aby ta moje část, kterou na tom dělám, ta jedna z milionů, byla opravdu lepší, než byla loni, nebo u toho předchozího dílu. Ale jako v tom globálu si myslím, že jako je hloupý nebo ne hloupý, je krátkozraký očekávat, že někdo z velkých vývojářů jako se otočí na pitníku a spasí celý herní jako svět, protože prostě bohužel takhle to je nastavený. A fakt mám obavu z toho, že se z takového prostoru nedokončených her, který jsou záplatovaný až po vydání a tím právě jakoby je způsobený to zklamání, že se z toho jako nevykroutíme nějak extra. Jo, podívej se, teď už a nevím, hloupá předělávka Resident Evil má 17 GB jen tak, jo. Lidi to samozřejmě rozčiluje, protože je to spoustu dat, které se musí stahovat a takovýmhle způsobem si ty vývojáři ulehčují práci. Zároveň je to taková spirála, že jsou tlačený, jsou hodně pod tlakem, musí se stíhat šibeniční termíny, jo. I tím je to určitě daný. Menší vývojářský studia si můžou dovolit něco posunout, ale sleduj, u Witchera to lidi CD Projektu promíjejí snad jenom proto, že dřív dávali na svých stáncích, já nevím, jo, na výstavách pivo lidem a jejich normální edice her vypadají jak sběratelský edice u někoho jiného. Jo, že jakoby i tohle skončí nějaká ta benevolence a lojalita těch lidí, jo, a já fakt v tomhle jsem jako skeptik, já nechci jako tady malovat čerty na zeď a podobně, ale já osobně jako hráč bych to vnímal strašně nelibě. Nemaluji, pojďme na pozitivní věci, pojďme na největší překvapení. Největším překvapením, a odbědeme si to hnedka takhle na začátku, největším překvapením se nestal Assassin's Creed Rogue. Největším překvapením se nestal Wolfenstein The New Order, který skončil na druhém místě, ale největším překvapením se stal Middle-Earth Shadow of Mordor s celkem 16 z 36 hlasy. Chlapci, opět, stejná otázka na vás. Největší překvapení znamená to, že od té hry nikdo nic moc nečekal a nakonec se z toho stala docela dobrá hra, vlastně, v některých případech. Ten Assassin's Creed Rogue, od něj se čekalo málo co, protože to byla takový ten přítěžek série Assassin's Creed, protože přece hlavní je to Unity a ono to Unity se stalo největším jako zklamáním roku. Ten Wolfenstein New Order, od toho se nečekalo snad ani vůbec nic, protože jako nikdo nevěděl, co čekat od vlastně střílečky, která založila žánr FPSek, tak teďkonc po 20 letech, po více jak 20 letech jí vyjde nějaký pokračování, co od toho asi tak čekat a ono to bylo dobrý. No a ten Middle Earth Shadow of Mordor, já myslím, že u našich čtenářů zavodoval hlavně tím, že to je úplně nová značka. Já myslím, že jo, že to, co tady říkal Jirka, v souvislosti s velkým zklamáním, to znamená Watch Dogs, který vyšli, že jo, dřív než Unity, tady se to určitě taky projevilo. Je to čerstvá záležitost, Mordor, v porovnání třeba s tím Wolfensteinem, já teda jako bych hlasoval pro Wolfenstein na úplně všema deseti. Ale ne, samozřejmě respektuju a chápu, tohleto rozhodnutí Mordor je opravdu hra, od který se nečekalo vůbec nic, bych řekl. Já třeba osobně jsem patřil k velkým skeptikům té hry, vůbec se mi nelíbila graficky v těch prezentačních nějakých trailerech a podobně, ale jako jo, proč ne? Já myslím, že ty argumenty jsou v té hře nastavený poměrně jasně. Ty jsi to recenzoval, je tam něco, co jako tě fakt
opravdu přinutilo nad tím přemýšlet jako o překvapení, něco, co třeba ne nečekal, ale jako co tě opravdu potěšilo? No tak my jsme se tady o tom hodně povídali a ještě se k tomu dostaneme, protože tahle kategorie je shodná i s redakční, jasně, že není přítomná jenom v tom čtenářském hlasování, my jsme se nad ní hodně utkávali, na to ještě ostatně dojde řeč. A já se nechci tvářit jako nějaký prorok, který jako předvídal a dávno věděl, že Mordor bude dobrá hra, i když byl jsem na opačné straně barikády než ty, v tom smyslu, že jsem jí věřil. S tím týmem jsem měl třeba docela dobrou zkušenost a nemyslel jsem si, že to musí dopadnout nutně špatně, ale byl jsem skeptik, co se týče toho, že by nám představili něco opravdu novýho nad rámec takových těch jako šikovně vypůjčených věcí z těch konkurenčních her, protože se o tom mluvilo, že vykrádají Assassina, vykrádají Batmana. A teď to ještě nemyslím nutně pejorativně, ale opravdu, že se inspirovali, kde to šlo. To bylo vidět bezprostředně hned z těch prvních videí a výváři se s tím ani nijak netajili. Naopak, myslím, že hýřili obdivem těmhle těm zmíněným titulům. A můj skepticismus teda spočíval v tom, že jsem si nemyslel, že by k tomu přidali něco vlastního, co by s tou hrou tak hnulo. Pak jsme se samozřejmě dověděli, že tam bude ten Nemesis systém. To znamená nějaký vnitřní ekosystém, který se stará o nějakou hierarchii těch soupeřů a těch nepřátel. A pořád, dokud jsem to nehrál, jsem si nemyslel, že to bude taková revoluce. A když jsem tu hru dokončil, zrecenzoval a odložil, tak jsem si v tu chvíli pomyslel, že si dokážu představit, že se ten Nemesis systém v nějaký obdobě může objevovat v příštích letech v řadě dalších titulů. Nejen v nějakém Mordoru 2, ale dokážu si představit, že ho se pokusí adaptovat, vypůjčit si, podobně jako si tady autoři Mordoru vypůjčili leckterý prvky, takže si ho vypůjčí jiní vývojáři a budou se ho snažit posunout dál a zakomponovat do úplně jiných her. A myslím si, že by to bylo ku prospěchu věci, protože se osvědčilo. Je to tak. Pojďme na další kategorii, která se týká nejlepších plošinovek. Nejlepších plošinovek za letošní rok bylo opravdu hodně, ale vy se zvolili tři následující tituly. Donkey Kong Tropic of Freeze na třetím místě, Oddworld New and Tasty na místě druhém a nejlepší plošinovkou dle vás, našich čtenářů, se stala hra Never Alone. Vyměnili jsme maličko osazenstvo na pohovce. Ahoj. Je tady Vojta. A Vojta je člověk povolaný... Čau, já chci se tomu potřeba spravit. Já ne. Vojta je člověk povolaný na plošinovky, protože všechny tři předpokládám hrál z těchto našich tří nominovaně vybraných. A souhlasil bys s našimi čtenáři? A hlasující. Já myslím, že se 14-10 lidmi. Je to docela dost hlasů pro Never Alone, která myslím ve světě není zas tolik nějak známá ani jako nějak obdivovaná. Ta hra není špatná. My jsme ji hráli se Zdeníkem oba, myslím, že Zdeníky dokonce recenzoval, takže určitě k tomu taky má co říct. Nicméně, myslím si, že se na tom podepsal především to, že tenhle rok byl na plošinovky opravdu skoupý. Měli jsme. Už i my jsme měli jako docela problémy najít nějaký tituly, které bychom tam nahrodili do těch pěti vybraných. Shovel Knight. Myslím, že tomu taky hodně pomohlo, jak Jirka už několikrát zmiňoval, to, že to v podstatě vyšlo na podzim, tudíž je to nejčerstvější v paměti. A také to, že jsme tomu věnovali prostor nejen let's playem, ale i recenzí. No, já s tím upřímně souhlasím. Protože fakt si nemyslím, že by to byla ta nejlepší plošinovka, která letos vyšla. Ani nejmenuji snad ten Shovel Knight, ale já prostě mám rád Donkey Konga. A jako Tropical Freeze mi přišel vynikající. Jako bezchybná záležitost. U mě třeba na rovině Raymana, jo, kdyby vyšel letos, tak bych asi hlasoval pro něj, nebo jo, nějakým způsobem ho prosazoval. Fakt u mě na rovině toho Raymana. A souhlasí s tebou 751 lidí? Jo, to je si myslím solidní číslo, to je fajn číslo. Ale ten Never Alone jako... Já tomu nerozumím, no jestli to je tím let's playem, že jsme to hráli je spolu. Je to tím let's playem, ale zároveň je to jako docela pěkně jako stylizovaný. Musíme jako... tomu uznat, že to je prostě něco nad rámec jenom nějaký zábavy. Jo, že ta hra má prostě tu druhou rovinu, že to je taková dokumentární věc o aljašských inuitech. Takže tohle se určitě taky na tom podepsalo, myslím si, že nejsme jediný, kteří si toho všimli. A navíc jako je tam ten multiplayer, který prostě je funkční a je to zábava. My jsme si to určitě ve dvou užili. No asi jo. Já jsem tak jako napůl souhlasím, ale určitě ta hra má jako své takové jako nedostatky a má muchy. Co ta dvojka, ten Oddworld? Oddworld, tak to je velká úlitba fanoušků, že jo? Já myslím, že ale spoustu lidí ale ani nevědělo, že Oddworld nějak vyšel. No protože to je přesně ono. No nějaký zapomenutý úplně. My jsme taky dali recenzi, taky jsme měli let's play. Tak, ale jako celkově prostě ta hra tak jako zapadla, protože šlo, když to jako vohlo na kost. Tak šlo jenom o HD remake v podstatě. Jo?
víceméně. Jo, víceméně hry, která byla slavná. Co se týče HD remakeu, tak ani s tím nezačínej. No, jako to máme speciální kategorie. Ale jako v tomhle směru to tak jako beru a vnímám, a to je možná ten důvod, že ty výváři zkrátka neměli dostatek financí na to opravdu nějak extra promovat. Všimli si toho velký fanoušci, velký nějaký pamětníci, nostalgici, ale celkově ta hra i vzhledem k tomu, že je to v podstatě jako Dark Souls, když to tak jako řeknu plošinovkou. Je to těžký. Je to relativně těžký, nehraje se tam moc jako na ty životy tvoje, můžeš umírat do nekonečna, furt se můžeš rodit, jde tam o životy ostatních, že jo, těch, který tam taháš, ty mu dokony, ale to je asi ono, že to jako není ten střední jako proud a my jsme ten Never Alone tak nějak jako na hry tak jako předsunuli dopředu a asi to je ten důvod, proč to vyhrálo. No, ale odvedl ty vynikající plošinovka. Je to taky dobrý, no, ale já asi jako zopakuju to, že to je asi důkaz toho, že tenhle rok to bylo s plošinovkama trochu chabý. Čas na další kategorii, čas na nejlepší nezávislou hru. Trojice nezávislých her, které to u vás vyhrály letošní rok, je vybraná pochopitelně správně, jako vždycky. A na třetím místě se umístila Adventura Vanishing of Ethan Carter, na druhém Legend of Grimrock 2 a totální nejlepší nezávislá hra podle vašich hlasů pro tento rok se stala This War of Mine. Opět si o tom budeme povídat s Vojtou a se Zdenkem a myslím si, že opět se jedná o tři hry, které vy jste také hráli. A tady byl největší asi zatím z těch kategorií, o kterých jsme se doteď bavili, tak tady bylo největší, jakože to první místo bylo od toho druhého oddělené největším počtem hlasů, protože první This War of Mine získal 1875 hlasů od našich čtenářů a na druhém místě Legend of Grimrock 1086, takže nějakých 700 hlasů rozdíl. Proč si myslíte, že tam byl taková disparita, abych použil nějaký cizí slovo, mezi Grimrockem a mezi This War of Mine. Protože já, aspoň co já tam vidím, tak je to ten originální námět toho This War of Mine. Oproti tomu klasickému dungeonu v podání Grimrocku. Určitě na tom se na tom podepsala originální nebo neotřelá atmosféra toho titulu This War of Mine. A zároveň je to hra od našich polských bratří, takže je tam zasazená do nějakých reálií, kterými dokážeme se k ním jako stáhnout, nebo jako cítíme, jako vypadá to, jako by se to mohlo odehrávat někde v naší zemi, případně u sousedů. A určitě kvůli tomu jsme k tomu měli takový jako lepší přístup. A zároveň ta hra je opravdu dobrá. A vývojáři byli na míru přátelští s komunitou, dokonce udělali to skvělou PR, kdy dali nějaký 10 kódů pirátům, ať jako si tu hru stáhnou, doporučí ostatní lidem jako nějakým svým kamarádům, čímž si získali slávu a jako mezi pirátů. No, jako, ale nejen pirátů, ale jako hráčů. No, ale nakonec se jako ten torrent na tom zastavit jako nepodepsal. Ta hra je výdělečná pro 11-bit studios, kteří já myslím, že nemají jako zkušenosti s žádnou větší hrou, která by mi jako napadla v hlavě. Ta hra není špatná, dokonce, ne, že by nebyla špatná, ta hra je dobrá, dokonce je skvělá. Výborná už úplně ne, protože tím mechanismem mi přijde, mechanismem mi přijde podobná nebo navazující na flashovky. Jo, prostě takhle už se hrály hry na Newgrounds prostě před 10 lety, ale určitě tam ta atmosféra v tom. To je, jak říct, se to dobře udělalo. Čekal, že to povíš. Na začátku jsem to řekl. Důvod, proč si myslím, že... neřek, určitě ne. Přetožte si to. Důvod, proč si myslím, že to vyhrálo, je právě ta atmosféra. Já nevím, jestli je nutný nějakým způsobem jako zdůrazňovat, nebo ne zdůrazňovat, ale tak jako předhazovat, že žijeme v takové jako době zvláštní. Nemůže to být i právě tím, že jako na Ukrajině tohle to teď zuří? No, jako nechtěl jsem to úplně takhle naznačovat, ale určitý konflikty, které se dějou ve světě, tak jsou tak jako i nám, čím dál tím blíž a blíž, stávají se jakoby čím dál tím pro nás jakoby, jak to říct, že jsou prostě na denním pořádku, nebo ne na denním pořádku, ale zkrátka vidíme je blíž a blíž. Tak i to si myslím, že určitě se podepsalo nad úspěchem téhle hry. Byť pro někoho to může znít jako zbytečný negativismus nebo něco, ale ve výsledku je to jenom takový jako připodobnění toho, co se vlastně v tom světě děje. A jak by to mohlo, byť samozřejmě nechci, jak by to mohlo třeba i dopadnout. Jako, jo? Určitý jakoby
konstelaci. Na druhou stranu ta hra končí pozitivně, pokud se dohrajete pokud přežijou, tak ano. Tak ano, tak skončí pozitivně, válka skončí. Že jo? No. Jo, takže v tomhle směru je tam i takový určitý poselství, pokud se o tom chceme takhle bavit. Ale, válka skončí. Ale jako samozřejmě tam jsou momenty, kdy se vám jeden z přeživších, nebo jeden z lidí, kteří tam bojují o život, třeba oběsí, jo, protože je prostě tolik trudomyslnej a tolik už ho to semlelo, že už to jako nezvládl. Takže i tohle si myslím jako do značné míry ovlivnilo ten úspěch. Já bych ještě jednou přidal, teď jsem nad tím přemýšlel, že ta hra se ovládá jednoduše a oproti Legend of Grimrock 2, která je prostě hardcoreová záležitost, to jako není pro všechny hráče, tak určitě v tomhle i tenhle faktor. Prostě může se zahrát každý, streamovat na YouTube, dělat si nějaký let's play, sbírat, komunikovat s fanouškama o téhle hře. Každý na ní má názor, určitě každý hrál. U nezávislých her byly výsledky vašeho hlasování poměrně jasné a my teď jdeme na kategorii nejlepších adventur. Když jsem říkal, že ty výsledky u nejlepší adventury budou těsné, tak jsem opravdu nelhal, protože na třetím místě se umístila adventurní série Wolf Among Us, na druhém druhá sezóna série The Walking Dead a nejlepší adventurou pro rok 2014 podle vás se stal Sherlock Holmes Crimes and Punishments, neboli Zločiny a poklesky. Jirko, už mířím na tebe, protože když vyhrál Sherlock Holmes, tak nemůžu si neodpustit takový komentář. Byla to tvoje lobby? Tak vy jste už tady před natáčením tvrdili, že jsem se zasloužil o tohle vítězství. Tak mě by to samozřejmě potěšilo, kdyby trochu jako jsme měli možnost doporučit hru, takže byste si jako vy z našich tipů vzali příklad, ale já si myslím, že to není jenom kvůli tomu, že nám se ta hra líbila, nebo mně, že se líbila, že jsem jako pro ní natchnul i zbytek redakce. Já si myslím, že opravdu má své kvality a že se ne náhodou bude objevovat v řadě žebříčku a řadě hlasování nejen tady u nás, ale i na řadě dalších serverů. Já si myslím dokonce, že to je tak dobrá hra, že bych ji třeba umístil bez nějakých velkých pochyb do nějaký širší nominace na nejlepší hru vůbec toho uplynulého roku. A co k tomu říct, no, asi je pravdou, že třeba to, že jsme se teprve nedávno dostali k tomu, aby jsme Sherlocka zahráli živě prostě pro čtenáře a pro diváky, mohlo trochu napomoct té popularitě nebo tomu, že jsme ho tak jako lidem připomněli, že ta hra vyšla, myslím, v září nebo prostě na přelomu léta a podzimu. Jak už jsem říkal, myslím si, že to není rozhodně nezasloužený vítězství. Jako úsměvný je na tom snad jenom to, že to byla samozřejmě jediná adventura, kterou já jsem letos recenzoval a že se mi podařilo i tady v redakci takhle spopularizovat, ale já si opravdu myslím, že to je velký milník pro tu sérii, pro její autory, pro adventurní žánr jako takovej snad moc ne, že by to byla vyloženě revoluce, ale je hezký vidět, jak se ta hra nebo ta série jako taková prostě prodrala právě na to výsluní mezi ty tříáčkový, nejlepší, nejchválenější tituly, kterým se dostane nejvíc pozornosti. Protože s každým dílem tomuhle cíli byli autoři blíž a blíž, ale současně to prostě není lehký pro ukrajinský tým, který vyrábí adventurní hru v roce 2014 o fiktivním detektivovi. To samo o sobě nejsou nejsnažší karty, že, do začátku. Vojto, chtěl jsem se tě zeptat na druhý místo, na kterém skončila o pouhých 400 hlasů druhá sezóna série Walking Dead. Myslíš si, že tady zafungovala určitá únava materiálu, že jako Telltale ty hry chrlej a třeba i ten Wolf, kterýho já považuji za nejlepší adventuru tohoto roku, tak byl trochu zapomenut v rámci toho, že prostě ten Telltale jako opravdu každý skoro měsíc měl jako nějakou hru s nějaký nový adventurní série. Jsem o tom přesvědčený. A Telltale tenhle rok vedlo 4 série, řekněme 4 hry. A z toho 2 ukončilo, 2 začalo téměř na konci roku. A tenhle rok taky těch adventur nebylo za stolik a především ne těch dokončených. A takže tam jako do těch nominovaných a pozic jsme neměli zas opět tolik na výběr. A měli jsme tady prostě Sherlocka, který, jak se Jirka tady poznamenal, asi vítězil díky lobby, ale díky tomu, že to je opravdu dobrá hra. Ten Walking Dead, podle mě se tam promítlo to, že to nebylo tak dobrý jako jednička a že lidi z toho byli spíše zklamaní. Jo, že byla pořád dobrá adventura, podle mě byla z větší části dobře napsaná, ale
prostě ta první sezóna byla lepší, druhá z tohohle vychází jako nějaké zklamání a Wolf Among Us, já ti nevím, jestli to vůbec udělal díru do českého světa. Nevíme, uvidíme, ale každopádně tohle bylo vaše výsledky nejlepších adventur a my teď jdeme na nejlepší strategie. Když jsem mluvil o nejlepších strategiích a mluvil jsem zároveň u předchozí kategorie o malém bodovém rozestupu, tak to jsem nevěděl, co mě čeká právě těch strategií. Na třetím místě Civilization Beyond Earth, na druhém místě Hearthstone, Heroes of Warcraft a na prvním místě vaše strategie roku 2014, Banished. Vojto. No. Jak si vysvětluješ to, že mezi těmi třemi strategiemi byl jenom opravdu stovkový hlasovací rozdíl? Jak si to vysvětluju? No tak... Těch strategií zase moc tam rok nebylo, ale žádný jasný favorit. Lidi si prostě vybrali asi tak jako, co je podle toho, co je jako chytilo. Toto jsme hráli nejdýl v Let's Play. Je tam, no jako, to si nejsem jistý. Jako, myslím si, že to je, každý člověk si určitě našel nějakou z těch her. Všechny měli docela pěkný promo, nejen jako u nás, ale jako je ve světě. A Banished se stal takovým miláčkem, nezávislým miláčkem tohohle jara. A pro mnoho lidí to prostě bylo něco, co tady postrádali nějakou stavitelskou strategii. Bez fantazy, bez válek, jenom prostě stavění města. Zvlášť když prostě SimCity rok dřív spíš si odneslo takový zklamání roku. A Hearthstone se prodral mezi jako casual hráče, teď si myslím snaží nějaký jako profesionální přístup na nějaký turnaje. A tomu já zase moc nevěřím, že ta hra má jako úplně profesionální možnosti nebo jako hrát to na nějakých turnajích dlouhodobě. A nicméně zase tak hluboko do ní nevidím. A Civilizace prostě je značka, je to jméno. Spoustu lidí si Civilizaci koupilo kvůli tomu, že to je Civilizace. A spoustu lidí taky zjistilo, že tahle Civilizace není zase úplně taková dobrá Civilizace, na kterou se možná těšili. Přesto vím, že to Musovi se hodně líbila. Já jsem teda čekal, až bude ve slevách o Vánocích a nakonec jsem se ani k tomu nedostal. Ty si myslím hrál dokonce, takže ty můžeš taky zhodnotit, jestli opravdu z těch tří her je ta nejhorší nebo nejméně nejlepší. No. Já jsem docela s tím Banished spokojený. Myslím si, že to, že indie hra jednoho člověka plus bratra plus jako tohle, která se dostala na nejvyšší pozici tento rok, znamená něco pro ty ostatní hry. Že jako asi se, nevím, jestli se snažili dostatečně, spíš možná si nepřátelili to publikum, pro který ty hry dělají. Jirko, ty nejsi úplný strateg, byť strategie jsem s tebou dokonce i hrál, mluvím o konzolové Civilizaci, ale ten Hearthstone, byť ty si ho osobně nehrál, pokud já vím, tak seš velký propagátor mobilních zařízení a ten Hearthstone se právě vydal vstříc mobilním telefonům a tabletům. Může to pro tebe znamenat i to, že se k té hře jako líp dostaneš a že si ji pak jako můžeš i vyzkoušet, protože kdyby to byla jenom uzavřená hra na to PCčko, tak to předpokládám není nic pro tebe, ale ve chvíli, si to můžeš jako jen tak jako stáhnout z toho App Store nebo z Google Play, tak prostě v tu chvíli už to je pro tebe, má možná i tu jinou vstupní bránu. No, jasně, hele, narážeš jim na docela jako dobrou věc nebo dobrý moment. Prostě, jak zmínil Vojta, tak těch strategií letos moc nevyšlo. A zdá se skoro občas, jako by se nejen stahové strategií, ale i z real-time strategií stal takový jako nechtěný nástupce adventur v tom smyslu, že ten žánr je jako slovy škarohlída téměř na vymření. A samozřejmě tomu jako nechtěně přispívá rostoucí popularita konzolí, na který ty strategie nejsou úplně doma. Ne, že by se jim tam vůbec nedařilo, ne, že by to nešlo, je tam předělat. Sám si fanoušek Halo Wars, sám si hrál řadu jiných strategií, ať už s hlasovým ovládáním nebo na klasickém gamepadu a víš, že se to dá. To ovládání může být určitý kompromis, ale tady jsou ty kořeny. A je asi jako logický a správný, a je to dobře, že se ty strategie přesouvají trochu někam jinam. A že právě to publikum si můžou najít, když ne na mobilech, tak na těch tabletech. To se přímo jako nabízí, stalo se to též u těch adventur. Adventury jsou na tabletech, řekl bych, jako doma. I leckerý titul, který se právě původně prosadil třeba na PCčku. A u těch strategií je to na snadě, protože to ovládání na tom tabletu může být podobně příjemný,
jako ovládat strategii myší, ne snad třeba tak přesný nebo tak rychlý, ale velmi se to tomu blíží, konec konců může to připomínat i takový ty fantastický koncepty, kterých jsme byli už před lety svědkem, jako nějaký strategický obří plochý stůl, což byl třeba takový ten původní Microsoft Surface, na tom, že budeš vlastně hrát takovou partii, že přímo ty hráči můžou být nějak proti sobě a utkávat se z očí do očí. A tomu si myslím, že jsme se docela přiblížili. A i tomu rozvoji těch strategických her na těch tabletech určitě přispěje i třeba deskovky, protože deskovka je mnohdy tahová strategie. A tím, že se čím dál víc deskovek adaptuje a portuje, tak to samozřejmě roste. A myslím si, že je to jako velká šance do budoucna a rozhodně to, kam si mířil, to je určitě jako správný odhad, že spousta konzolistů si najde ke hře, ke strategické hře, která se objeví na PC, nebo dejme tomu na Macu, a i když ten hráč třeba neholduje těmhle platformám nebo hraní na těchto platformách, takže jim dá šanci právě někde na cestách, anebo prostě v pohodlí gauče na tom tabletu. Je to možná takový bizarní, protože hra jako Hearthstone by se asi neobjevila v 90. letech v kategorii strategií, možná bychom ji viděli v nějakém logickém rychlíku, ale každopádně teď půjdeme na další kategorii. Zajímá vás to? Já vím, že jo. Zajímá vás nejlepší sportovní hra roku 2014. Zatímco u předchozích kategorií to vždy bylo o pár, možná desítek, možná stovek hlasů, ale vždycky to bylo velmi těsné, tak v kategorii sportovních her to bylo naprosto jednoznačné. Na třetím místě Super Smash Bros. Pro Wii U, na druhém místě NBA 2K15 a absolutním vítězem sportovní hry za rok 2014 podle vás se stala FIFA 15. Krásný to bylo. FIFA 15 získala celkem 2713 hlasů a bylo to nejjednoznačnější vítězství, co se týče jakékoliv kategorie. Druhá NBA 2K15 získala pouhých v uvozovkách 563 hlasů. A bylo to těsný, protože o pouhé 4 hlasy na zpátek byly to Super Smash Bros. To je asi nejtěsnější jako prohra asi v celý 20. Určitě. Jirky jsem se hnedka chtěl zeptat, byť neplatí úplně za redakčního sportáka. Per to do mě. Vyčili offside. Super Smash Bros. Pro Wii U je bojovka. No jasně. A my jsme se hodně dlouho jako bavili o tom, jestli tam vůbec žánr bojovek zařadit. Letos vyšly, pokud já vím, tak vyšly 3 bojovky. Vyšel nějaký Killer Instinct Season 2, vyšel právě ten Super Smash Bros. A myslím si, že to bylo mezi náma takový jako nakonec vlastně jednoznačný řešení, jak tam ten, třeba i ten Super Smash Bros. Do jakýkoliv kategorie dát. Ale já prostě to vidím tak, že to sloučení těch kategorií, protože já si nemyslím, jako, že třeba jenom ty Super Smash, že by to byl jako nějaký vetřelec v těch sportovních hrách. Tak to teďka vypadá, protože první dvě místa obsadili skutečně klasické sportovní hry, ale já si myslím, že obě ty kategorie byly letos takový nějaký slabší. Jo? Takže si prostě zasloužili u nás nebo prostě z našeho pohledu sloučit do jedný. A jako tam ani snad nemohlo dojít nějakému překvapení, mi přijde na tom stupni vítězů, na té úplně vítězné hře, protože mně přijde, že minimálně v našich podmínkách je to vždycky souboj NHLka a FIFA, respektive nějakýho hokeje a nějakýho fotbalu. Tak fotbal, tam je to jednoznačný, když ne poslední rok, tak poslední roky bych si dovolil říct. No a ten hokej, ten prostě vyklidil pozice, protože ten se spíš ucházel o ten titul, bohužel, toho největšího zklamání. A ty důvody, ty jsou asi všeobecně známý, ty chybějící prvky a tak dále. A teď si myslím, že i kdyby nakrásně NBA bylo prostě nejlepší sportovní hrou nejen tohoto roku, ale posledních 5 let, tak je prostě jasný, že hokejová a fotbalová tradice v Česku je mnohem větší a mnohem početnější skupina fanoušků, než kdyby jsme narazili letos na boží baseball, boží basket, boží americký fotbal, boží kriket a další boží sporty, prostě, které u nás nejsou tak populární. Je možná škoda, že nevycházejí simulátory kolový. Třeba, to by bylo hodně populární. Kolová by byla super. Ale ty jsi Zdeňku povzdech u zmínky u toho nejlepšího fotbalu. No, já jsem jako chtěl být opatrný, protože to projevilo se do té nominace, kterou jsme vám předhodili, tak nedostalo jenom od nějaký prsa, já nevím, Lionel Messiho nebo někoho takového. Spíš o nějakého nadazovače, že? Tak. A to projevo letos úplně bych jako, víš, řekl, že to je jednoznačný, jo, a
bych ty soudy úplně, úplně jen, takhle jen, jako to. Jen jako... mě oprav, nebo to je jasný, jestli jsem se dopustil nějaký. Já bych ještě taky vstoupil do těch bojovek, ono je taky hrozně těžký tohle to určit, protože mezi bojovky by se dalo zařadit i EA Sports UFC, nebo jak se to přesně jmenovalo, i Box, a VVE 2K14, nebo tak nějak. Jo, no tak ta hranice může být. Jenomže to je přesně to, co tady říkal Jirka, oni to třeba jsou super hry. A speciálně to UFCčko je prostě dobrý, jako to není vůbec špatná hra, jenomže co nám to tady říká jako v České republice a jak to tady vůbec jako může dopadnout jinak, než prostě fotbal anebo hokej. Hokej byl tragický pro mě osobně, i když to se asi dostaneme taky, ale jako zklamání roku velký NHL 15 od toho, co slibovali a co nakonec jsme dostali. A ta FIFA, já si mám problém, no. Jako určitě jsem třeba v té FIFA 15 neobjevil všechno, co v ní je, doteď, jo, protože speciálně režim jako kompletního manuálního ovládání té FIFA, který sice nepoužívají zdaleka všichni a ani zdaleka ho nepoužívá většina, tak sice to bolí a prohrávám, tak je to úplně najednou jináčí zážitek a i to je vlastně důvod, proč ten fotbal, ta FIFA 15 je tak dobrá. A já s tím mám asi menší problém. Rozumím ti, taky mi tam chybí tři achievementy. Pojďme na další kategorii, pojďme na nejlepší závodní hru roku 2014. Trojice nejlepších závodních her byla vybrána poměrně jednoznačně, nebo respektive na nominaci jsme se shodli úplně všichni a byli jsme zvědaví, co vyberete vy. Na třetí místo jste posunuli Mario Kart 8, na druhém místě se umístil Drive Club a totálně nejlepší závodní hrou podle vás za rok 2014 se stala Forza Horizon 2. Všechny tři hry jsou exkluzivní, což je takový překvapení, protože zatím jsme to tady nikdy neměli. Mario Kart 8 je exkluzivita na Wii U, Drive Club je exkluzivita na PS4 a Forza Horizon 2 je exkluzivita na Xbox One. Nedělám si iluze o tom. Myšlej na 460. Ne, jasně, ale ta hlavní Forza, já ji ignoruju. Už ne, od té doby, co má Xbox One už. Jaký Xbox 360? Není, zapomenu. Chápu. U těch her je možná důležitý se zastavit u toho, že asi ne všichni hráli Forzu, asi ne všichni hráli Mario Kart. Ne? Ale prostě... Ale všichni hráli Drive Club, chceš říct? No, nevím. Ale možná jako největší procento českých hráčů mohlo hrát. To je asi možná pravda. Ale tak to je samozřejmě vždycky taky o té perspektivě, jak se rozhodnou ty lidi hlasovat, že si nemůže být jistý. Někdo prostě volí podle toho, co skutečně jenom hrál, a když třeba nějakou hru nehrál, tak ji vůbec nevolí nebo nevolí v té kategorii. Někdo zase dává na nějaký jako předanou zkušenost nebo to, co odkouká. A tady to bylo takový zase ne jako předem daný, ale hodně předurčený tím, jak se o těch hrách mluvilo. A tím myslím samozřejmě o těch, kteří se umístili na prvních dvou místech. Zatímco ten ohlas, který sklízela Forza, byl převážně pozitivní, tak kolem Drive Clubu se nabalilo dost zklamání. Konec konců v souvislosti s tím zklamáním byl Drive Club taky zmíněný. U Forzy byl druhý největší bodový rozdíl od prvního druhého místa, protože Forza získala 2328 hlasů, zatímco Drive Club 565 hlasů. Hmm. A jen těsně za Drive Clubem, což je pro Českou republiku nezvyklý, se umístil Mario Kart 8. Já bych tam třeba Mario Kart vůbec nečekal, upřímně řečeno. Tak jako s pohledem na to, co se vždycky děje v různých chatech a diskuzích pod recenzema her od Nintendo, tak bych to taky asi nečekal, ale buď to nic, anebo je tam jako rage takovej, tak jsem docela rád, že hlas rozumu prostě promluvil. Ta hra se samozřejmě jako nedá srovnávat ve smyslu nějakého zpracování s Forzou a s Drive Clubem, který jsou jako braný realisticky už i v porovnání. Mercedesy jsou ve všech třech. Dobře, Mercedesy jsou i v Mario Kart. Takže na tom to můžeš objektivně tak posoudit, ano. Tady říkám objektivně, tak tím myslím podle mě. Ale já bych dokončil tu myšlenku, tak to rozhodně neubírá nebo nebere Mario Kart prostě zábavnost. A ta je tam jako, ta se nedá nějak jako kvantifikovat extra. A ta tam prostě je a je to fajn, je to super zábavná hra. I pro lidi, kteří hrajou třeba jenom simulátory nebo prostě nějaký realističtější arkády, tak i tohle to. A jsem rád, že takhle dopadlo. Já jenom ještě k tomu Drive Clubu, jak se tak jako sportovní hantýrkou říká, kdyby se hrálo ještě o pár minut díl,
jo, tak by to třeba nebylo tak těsný, protože Drive Club, byť samozřejmě ho můžeme zařadit do průseru roku, kvůli tomu, co se s tím stalo, že jo, doteď nemáme PS Pluskovou verzi Drive Clubu, na počasí jsme čekali jak na soudnej den, jo, teď dobře nějaký nový tratě tam najednou přibyly zdarma a podobně, ale trvalo to a ty porodní bolesti byly jako dlouhý a opravdu to jako hodně poznamenalo. Na rozdíl od Forzy, která byla 100% prakticky od začátku. Jasně, tam fungovalo všechno hned. Tak jako bejt to možná trochu díl ještě, aby se ta reputace Drive Clubu narovnala. Jo? Tak přibyde pár hlasů. Tak přibyde můj bod v recenzi, určitě. 6 z 2 z 5 by bylo najednou 3 z 5, to jako určitě jo. A věřím tomu, že ty lidi by se na to podívali i trochu jinak. Sám jsem byl zvědavý, co se stane podle vás nejlepším RPG za rok 2014 a my se na to budeme teď podívat. Co se kategorie RPG týče, tak tam vypukla asi největší hádka v diskuzi, podle vás. Protože v kategorii RPG jsme do nominací dali South Park Stick of Truth a ta se umístila na druhém místě, na třetím místě se umístili Dark Souls 2 a absolutním vítězem nejlepšího RPG za rok 2014 se stalo Dragon Age Inquisition. Dalo se to čekat, chlapci, že South Park se vyšvihne na druhé místo? Já si myslím, že to dalo čekat. Já jsem byl velký lobista za South Park a celkově si myslím, že ta hra má obrovský kvality. Byť se to nezdá, je to na motivy jakoby odfláknutě vyrobeného seriálu z nějakých vystřihovacích postaviček a podobně. Tak ty produkční hodnoty v té hře jsou naprosto monstrózní. Když to vezmeš a porovnáš jako s původním dílem, na základě kterého je to adaptovaný. Jo? Představ si, kdyby jsi jako jedna ku jedný převedl nějaký slavný film do hry nebo seriál do hry se vším tak, jak to bylo. Ano, to ti můžu odporovat tím, že jako to nebylo tak těžký u toho South Parku. To sice nebylo, ale oni si taky mákli. Jo? Oni v podstatě museli vyrobit ten South Park, to město, který do té doby neexistovalo. Sety už mají. No, sety mají, ale nebylo nikdy jako mapa, že? Nikdy jako to město nebylo vyrobený. Takhle stejně s touhle jako... Žádná hra nemá mapu vyrobenou. No ne, pozor, ale ani v tom South Parku neexistuje jako mapa toho South Parku, rozumíš? Oni museli vyrobit. A u toho vidíte, proč jsme South Park nezařadili do nejlepší taky, hry. A taky si myslím, že třeba tohle se projevilo u té hry The Simpsons Video Game, nebo Simpsons... Hit and Run? Tam taky museli udělat celý to město. Jo, myslíš, že to video game jako ta po filmu? No, až ta po filmu. Taková ta, jak tam... Taková ta popkulturní, jak referencovala všechno. No přesně, nějaký, jak tam Líza Běhala, jak aktivistka. Ale tam jakoby, pro mě to má úplně stejné hodnoty, jako má ten South Park. Já jsem s ní už měli jako to město zobrazený už někdy jako v době MS-DOSu. Dobře, ale jako to zpracování. No nicméně odhlídnuli od všech těchto věcí, tak je South Park výborná hra. Je to výborná hra, ale není to podle mě zase tak dobrý RPG. 829 lidí. Přijďte sem všichni. Myslím, že na tom trochu jako záviselo to, že nebyla zahrazena do kategorie o nejlepší hru. Že aspoň proto měli kde hlasovat. Votu, že pokud tam, kde by se ukázala, nejsem si úplně jistý, jestli by se vyšvihla na takhle vysoké místo. Ta hra je dobrá, já jsem ji měl moc rád, já jsem jí krásný číslo v recenzi, ale jako RPGčko si myslím, že tenhle rok vyšly lepší hry. No, ty lepší hry se jmenují Dragon Age Inquisition. Ten Grimrock, já jsem čekal, že tady se ukáže Grimrock, že tady prostě si ty lidi, kteří říkají prostě hardcore PC gamers, PC Master Race, tak prostě vezmou ten svůj hlas a dají ho Grimrocku. A přitom ten se neukázal ani v té trojce. Co ta poslední hra, Dark Souls 2? No, jako tam je to takový buď a nebo, no. Jakože prostě Dark Souls 2 je natolik specifická záležitost, která teda i v našich nominacích vytěsnila Fallen, teda jak se jmenuje, ne? Lord of the Fallen. Tak tam je to miluj anebo nenáviď, pokud se to dá takhle i do češtiny hnusně přeložit. Mě by zajímalo, protože já jsem slyšel hodně negativní názor na Dark Souls 2, ačkoliv jsem ani jedničku, ani dvojku moc nehrál, více nějakou půl hodinu, tak jsem slyšel, že ta dvojka jako byla jako fakt špatná, říkali ty lidi, co milovali jedničku. Jestli se nesvezlo na vlně prostě nějaký aury okolo Dark Souls jedničky a lidi, kteří jako se jim nelíbilo Dragon Age, nelíbilo se jim nic jiného, viděli Dark Souls 2, tak dali hlavu s tomu. Já myslím, že se fanoušci Dragon Age a Dark Souls moc nepřekrývají, teda upřímně řečeno. To taky myslím. Ne, myslím, že ty lidi, kterým se nelíbil Dragon Age, tak dali hlas
Ale já ne, to je spekulace, že jo. Hlavně ty mluvíš z pozice člověka, který je absolutně nekompetentní recenzovat RPG hry, protože zná 5 z 5 Dragon Age, že jo, takže vůbec co tady ne, mluvíš? Ne, to je prostě tohle ukazuje, že Dragon Age je opravdu vynikající hra. Já si taky myslím. Kolik hlasů dostala? Dragon Age dostala 1364. No, není to tolik jako Forza třeba, ale... Ne, ale tak ale... Forza měla jednodušší, tam neměla Game Rock. No ne, jako já s tím Dragon Age souhlasím, na druhou stranu Dragon Age teda ale opravdu je zabagovaný a zaglitchovaný úplně jako non plus ultra, tam a zpátky. Jako, cože? No samozřejmě. Cože kde? No jako hra z PS4 verze. Jo, já jsem hrál na PC, takže já nevím. Ah, sorry. Proto 5 z 5, no. PS4 verze, naprosto běžně se stává, že postavy na místě rotují. A tohle na Xboxu nemám. Dělají moonwalk, jo. Teď na koni sedí obráceně, jo. A podobně, jo. Ne, takže ale dokud tam nelítají draci pospátku, tak je to v podstatě dobrý. Dobře, to máš pravdu, to se tam zatím jako nedělo, neviděl jsem to, ale v tom zvítězil Skyrim. Fakt je ten, že jako těch různých nedostatků glitchů, i třeba questů, který jdu dokončit a musíš tu hru vypnout, restartovat, najednou jsem ten panák objeví a najednou s ním mluvit, tak těch je tam poměrně hodně a to je možná ten důvod, proč to hlasování nebylo tak jako hojně zastoupený, protože obyčejně RPG je žánr, který je, patří k těm nejlepším, i ostatně proto jsme tam nominovali tolik her v RPGčku, myslím, že už to byla ta větší kategorie. A ono těch hlasů bylo hodně celkových, 4528, akorát se to rozprostřelo, ze všechny ty možné hry, byl jasně. Tam, že Wasteland, byl tam další spousta her, nemůžu se ani vzpomenout. Divinity. No. To je taky zajímavé. Jedna z těch možná opomenutých her náma, vozovka. No, ne, že bychom to jako nedávali do těch nominací, ale my jsme to třeba nikdo moc nehráli. Že? O to ani nejde, že jsme to nehráli, ale spíš zase tam ukazuje, že to je záležitost podobná jako ten Wasteland, hardcore RPGčko, který je vynikající, propracovaný, určitě jako brnká na strunu všem, kdo měli rádi starý RPGčka. A skoro mi přijde, že když hráš Divinity, tak už nemůžeš hrát nic jiného. Ale buď, anebo seš úplně mimo ten mainstream. A ať chceme nebo nechceme, tak tyhle ty ceny zkrátka nejsou stavěný pro hardcore hry vůbec. Jako OK, na druhou stranu jako Divinity je stejně jako banished miláčkem jako spousty lidí, zvlášť evropského jako publika. Hmm. Takže mě docela překvapuje, že to se neukázalo na vyšších příčkách. Uvidíme, co se ukáže na vyšších příčkách v kategorii First Person akčních her. Co se týče First Person akcí, tak tam byla vaše volba poměrně jasná. I když, jak se to vezme, na třetím místě podle vás skončil Alien Isolation. Na druhém místě skončil Wolfenstein The New Order. A zkuste si tipnout, co bylo první, no vy už to vidíte. Far Cry 4. Máme tady hlavního viníka. Ne. Jsi sabotáže. Spíš sabotéra první hlavního. No, hlavní sabotér. Far Cry 4, 3 z 5. Musím tomu něco říct. Nemusíš. Já jsem dal 3 z 5. Nedal jsem 2 z 5. Já si myslím, že jsem dal 3 z 5. Já jsem dal 3 z 5, tak to je v pohodě. Já už si tak nemusím obhajovat 2 z 5. To by se to líbilo, ne. Ale přišel ti to moc stejný. Přesně tak, mi to přišlo stejný. Jako takhle, na jednu stranu zcela objektivně rozumím a chápu, proč to tady u našich čtenářů vyhrálo. 1495 čtenářů. Rozumím tomu. Argumenty typu toho, že žádná z moderních stříleček, a tím teď myslím opravdu střílečky, nemyslím tím předělaný GTAčko do FPS režimu, ale skutečně střílečky takhle z vlastních očí, tak téměř žádná nenabízí skutečně naprostou volnost a svobodu ve vašem jednání. Jo. To beru, je to zcela legitimní argument, důvod, proč to třeba vyhrálo tu hru roku. Na druhou stranu opravdu si stojím za tím, že ten obsah je totálně vydojený, jako úplně nadřeň, jak to šlo z té trojky. A opravdu jsou tam věci, které jsou pro mě zbytečné a které by byly OK, kdyby mě do nich ta hra nenutila. Já vím, že mě to spoustu lidí psalo, že spoustu těch věcí dělat nemusíš. Ono v podstatě nemusíte si zapnout žádný pomocníky v závodní hře. A pak ji můžete hrát třeba 70 hodin a pak se ji naučíte a fakt jste v ní dobrý a všechno. Ale pro spoustu lidí tohle není zábava. Jo? A kdybych to prostě měl brát tak nějak jako obecně, byť nemám žádný tady jako metr na nějakou zábavnost nebo něco, tak si fakt nemyslím, že je zábavný jako se nechávat znevýhodňovat tím, že máš jenom jednu zbraň, protože teda nelovíš ty zvířata, a nebo teda dobře věnuješ tomu x hodin mimo hlavní dějovou linii a běháš za nima příběhy s naháněním nějakého jelena, už jsem asi popisoval několikrát. Takže z tohohle hlediska já pořád si stojím za tím hodnocením 3 z 5. Nezměnil bych ho ani teď po, já nevím, třech měsících, dvou měsících, co to vyšlo. Ale chápu to. Chápu to a nezlobím se na vás. Vojto, chápeš třetí místo pro Aliena? Asi jo, ačkoliv je to trochu divný, že to opravdu není first person shooter. Vlastně není to FPS, je to...
To je first person walker. No to je spíš stealth. First person jako first person bojím se. Něco. Jako můžeš tam střílet, nebo jak to říct? Můžeš tam střílet, můžeš. Hele, ale zase to není jako Amnesia, jo? Prostě to není, no. Není to ta jako ryze plíživá nějaká indie, no, ani nemusí být indie. FPHP. Co to znamená? First person hnědý poplach. Aha, jo, to je pravda. Nutella. Myslím, že kdo viděl na First person Nutella. Naše FPNko, kdo viděl naše vysílání ve třeba, tak asi pochopí. No bylo to někdy, teď, minulý týden, no, nebo tenhle týden vlastně. No, 490 hlasů. Nemálo. To je docela málo. Ale zase nezapomeň, že tyhle ty kategorie už měly víc her, že jo. To je pravda. Že tam se to fakt rozmělnilo. Zatímco tam bylo 5, tady bylo 10, že jo. Každopádně i v tomhle to ukazuje, že prostě Alien byl lepší než cokoliv jiného. 7 dalších her. To je hezky. Ale nebyl lepší než Wolfenstein The New Order. A to je dobře. To je dobře, protože Wolfenstein byla hra, kterou bych tady nominoval. Far Cry důvody už jsem říkal, proč ne? Byť bych ji třeba nechal na třetím místě, jo, to zase jako nemám s tím problém, ale Wolfenstein pro mě je prostě střílečka roku, protože tam nic nechybí a je to hrozně pěkně starovilský. Žádný jako autohýly, jak v Call of Duty, že ho loupím, ale... Částečný jako, autohýly. No, ale tak jako částečný, musí se stejně léčit, lékárna, můžeš dělat jako ten overheal, že jako jsi uzdravený víc než normálně, že si napícháš a běžíš. Co děláš? A, úplně tak jako ne vždycky, ale v tom Wolfensteinu přesně tak. Měl to vynikající grafiku, dobrý příběh, super postavy, dialogy, atmosféra, jako tam fakt není moc co vytknout. Já nevím, upřímně teď, kdybyste se mě jako zeptal, co na té hře bylo jako špatně, nebo kde byl nějaký, jako, kde byl nějaký problém, tak já ti vlastně neřeknu, jako, já fakt jako nevím. Ani ta umělá inteligence mi nevadila, jo? Že mi přišla relativně OK, byť asi nebyla nějak extra úplně nejchytřejší, ale já fakt nevidím. Ty vidíš nějaký problém, když jsi to hrál, že jo, dohrál jsi to, ne? Moc robotů? Mně tam přijde největší problém. No, nejlepší je taková, jak děláš tím palcem v tom chodícím, kráčejícím mechovi. Mně přijde na té hře největší jakoby problém je to, že se nemůže pořádně rozhodnout, jestli to je teda vtipná hra, nebo jestli to je vážná hra. Ale je rozhodnutý úplně od začátku, to je vtipná hra. Já to tam nevidím, jako ten, jako, že by ano vtip, ano ne. Vtip. Ale já si myslím, že jako přirovnání k tomu, že taková jako tarantinovsky střežená videohra je úplně to nejlepší. To bych si přál, a on, já to tam nevidím prostě. Není to ani jedno rozhodně natolik, aby ti to jako řeklo, teď je to vtipná hra. Právě, že mi to právě až moc říká, jako teď je to vtip a teď to není vtip. Aha. A já bych to chtěl poznat sám. A těch vážných okamžiků to moc není, jako aby to takhle říkalo. Ne, každopádně Wolfenstein je rozhodně jako lepší tarantinovská hra, než byl takový ten koncept toho Furious 4. Brothers in Arms. Naštěstí to zrušili. No. To by byl průser. Jdeme do finále. Jdeme na nejlepší third person akci podle vás za rok 2014. A na třetím místě podle hlasování vašeho se umístila The Last of Us Remastered. Na druhém místě Middle Earth Shadow of Mordor. A nejlepší third person akcí podle vás je Grand Theft Auto 5. Remasterovaná verze. Chlapci, mě to nedá si trošku popíchnout do našich jako čtenářů, že oni jako říkali ty remastery, proč tam dáváte? A oni se umístili na první trojce nejlepších third person akcí. A to je, myslím, nejlepší odpověď na tuto otázku. Jsme vlastně to nechtěli jako nikomu podsouvat, ale už to tady zmiňoval Zdeněk a my jsme to párkrát zmiňovali, myslím, i v podcastu, že my si nemůžeme ani dovolit udělat tu anketu tak, že bychom ji vyhranili jenom podle našeho vkusu, nebo naopak podle vkusu těch nejvíc hardcore hráčů. My se opravdu musíme držet toho mainstreamu. A když jsme ty nominace dělali, tak jsme samozřejmě museli i zohlednit to, co jsme předpokládali, že budou lidi nejvíc chtít někde zmínit, pro co budou chtít hlasovat. A samozřejmě někdo by mohl asi i správně nebo relevantně namítnout, že když dáš na výběr 5-10 položek nebo kandidátů, tak vždycky je to nějaká nominace a vždycky tam může dojít nějakému jako sebenaplňujícímu se proroctví. Nicméně první tři místa, dvě z nich obsadily remakey, jak si sám řekl, prostě věc, kterou ne každý dnes úplně libě. Ty výsledky podle mě jasně dokazují to, v jakém stavu vlastně ta herní scéna jako ten uplynulý rok byla. Že tam pořád byl ten přechod mezi dosluhující a novou generací, minimálně do poloviny roku bylo to dost hubený, no takový typ jako velký nový tituly, a když se něco objevilo, dejme tomu jako ty Watch Dogs, tak to bylo spojené s nějakou mírou zklamání.
Takže bylo asi jako jasný, nevyhnutelný, pochopitelný, že hráči v mnoha směrech mohli dát přednost titulům, který hráli už o rok dřív, nebo jenom vyšli o rok dřív a oni možná ani nehráli. No? Prostě já se vsadím, že dneska mezi majitelema třeba PlayStation 4 nebo i Xbox One může být spousta PC hráčů, kteří třeba nevlastnili předchozí konzolovou generaci s tím GTAčkem, čekali na PCčkovou verzi, mezi tím vyšly nový konzole a oni si řekli, no tak už. Například. A já nevím, hovoří to samo za sebe, řekl bych. 1850 hlasů pro GTAčko je výmluvný, vzhledem k tomu, že druhá hra, což je ten Mordor, získala 996 hlasů. A pak se ty hlasy rozmělnily mezi spoustu dalších her, protože Last of Us získala 498 hlasů. Takže všechny ostatní hry měly v podstatě jako, tak nějak jako zhruba stejně. Vojto, co pro tebe znamená, nebo takhle, ty seš člověk, který si koupil teďkon z PS4. Relativně nedávno. A koupil jsi s ní i GTAčko? Máš ní i GTAčko? No, příští týden budu mít GTAčko. Proč? Proč jsi koupil to GTAčko? Protože to vyhrává tady samý vysoký místa vlastně v naší, jako v našem hlasování. A samozřejmě taky od vás pořád na to slyším, že se to pořád nějak někdo chce hrát. Dohromady třeba do konce. Já ne. No samozřejmě až na tebe. A že to je dobrý, já jsem viděl, hrál jsem to konec konců tady v jednom z těch několika streamů minulý rok. A myslím, že jsem tomu dal nějaký 2-3 hodiny živě s lidma. A to bylo GTA Online, to mě hodně bavilo, bylo to dobrý. Nevím, jestli bych si užil tu singleplayerovou kampaň. A nikdy jsem do GTAčka jako nešel na to, aby jsem si tam jako zahrál, možná kromě té jedničky, nějakou jako tu právě ježdění po městě, plnění úkolu a tak. A to GTA Online mě zajímám víc, tak uvidím příští týden, jak to dopadne, jestli to bude opravdu tak dobrý pro ně, nebo jestli spíš dobrý pro zbytek světa. Pojďme vyvrcholit. Pojďme do nejlepší hry podle vás za rok 2014. Finální kategorie, na kterou asi všichni čekáte, má následující výsledky. Třetí místo Far Cry 4, druhé místo Dragon Age Inquisition, první místo Grand Theft Auto 5. Počty hlasů jste všichni viděli a zde některý dělá gesto, které prozrazuje úplně vše. Žádný Wolfenstein. Ty vole, jak to? No, GTAčko, co na to říct, no? No, co na to říct, je Titanfall. No, hlavně máme letos vítěz jako 2015, že jo? GTAčko, tisíčkový. Jasný. To je jasný přece. Kde je Mordor třeba? No, kde je Mordor? Jakože si... Mordor nedosá. Někde jinde. Kde je Dragon Age? Dragon Age na druhém místě. No, ten tam je. Ale já říkám, kde je Dragon Age? Proč není první? Nevím. Chcete nějak komentovat to GTAčko? Jako, tak už jsme tady o tom napovídali hodně. Já jsem to viděl. Asi ještě hodně napovídáno bude. Nejen teda v našich invazních videích, ale obecně. Protože ta hra vychází v březnu na PCčko. Zase. Chceš to recenzovat? Nechci. Ale Far Cry 4 je možná znova na tebe taková jako debatní námět. Mám znovu opakovat to, co jsem říkal? Nemusíš, ale pojďme si říct o těch hlasech, protože jo. 1492 je rok objevení Ameriky a vy jste objevili Ameriku s GTAčkem 5, že jo? Že to je jako nejlepší hra, protože si konečně můžete zahrát. Nevím, jak bych to jinak vtipně řekl. Na druhém místě 601 hlasů pouze pro Dragon Age. A 553 hlasů pro Far Cry 4, což prozrazuje jednu věc. To prozrazuje to, že se ty hlasy rozmělnily mezi těch našich 14 her. Je to možná nějaké poučení do budoucna, že vám máme dávat z menšího počtu her. Možná ne, možná máme dávat tak, ještě víc. Ale těžký tam ty hry jako vybrat, čo? Protože právě se mohl leskrej fanoušek cítit jako ublížený, že se do té nominace na nejlepší, na tu absolutní nejlepší hru, ta jeho milovaná nedostala. South Park, modelový příklad. A přitom, jak sám říkáš, už takhle se nám ty hlasy trochu rozsypávaly. Já mám opravdu velkou obavu, že kdybychom tam dali, já nevím, 20 míst, 25, 30, anebo kdybychom to nechali úplně otevřený, že... Že tam bude spousta fartsry a... No to, i bychom to, dejme tomu, nějak vytřídili, ale že... Ne, že by to bylo míň vypovídající, ta anketa samozřejmě taky by měla jako svoji váhu, ale... Jako velmi se bojím toho, že by třeba první místo nazbíralo 300 hlasů nebo 200 hlasů a zatím by bylo prostě 280, 240, jo, že by to prostě byly takový jako, že by se opravdu rozsypalo mezi všechny ty hry. Tady aspoň můžeš říct, že to vítězství toho GTAčka je jako přesvědčivý, víc než přesvědčivý, protože je to víc než dvojnásobný počet hlasů oproti tomu druhému místu. Ale jako pro nás je to teda opravdu jako brouk do hlavy, protože já
byť jako letos jsem byl přesvědčený o tom, že tam ty určitý tituly, které jsou porty, máme zařadit do té nominace, tak vůbec nevím, jak se k tomu prostě příští rok postavíme a bude to těžký, protože když GTAčko znova zařadíme na PCčko, tak správně se někdo bude rozčilovat, no tak to už je po třetí, když ho tam nezařadíme, tak se někdo právě bude rozčilovat, no takže oni jo a teďka ne, to je protože jste všichni konzolisti a nikdy byste to nepřiznali. A PCčko vůbec tam nedáte. Jardo, co bylo na čtvrtým místě? Kdo ví? Jo, mi to někdo napsal, já jsem právě mě jenom zajímalo, co by to bylo, kdyby nebylo GTAčko, no, ale tak kdo tak ví? Dragon Age by to bylo. Asi Dragon Age by to bylo. Vy ty výsledky samozřejmě můžete zkouknout pro všechny místa ve článku s infografikou a podobně. Nicméně bude to velký dilema, jak tady říkal Jirka, a snad to berete sportovně, jako to GTAčko, chce nechce, patří prostě do výběru her, který vyšlo v 2014, protože to nebyl jenom port, nebyl to port, zkrátka i ty výváři sami cítili, že byť by jim to asi prošlo, takže to není úplně košer a proto tam přidali ten FPS režim, tu grafiku vylepšili do značné míry, vypadá opravdu ta hra jinak, vypadá líp, takže pokud jste ji nehráli na PS4 a Xbox One a hráli jste to pouze na těch předchozích konzolích, tak teď to ani nemyslím zle, ale to fakt nemůžete porovnat. A ta PC verze bude ještě lepší. To by se to líbí, jestli jsi viděl ty 4K obrázky teďka. No, souhlas. Jako plný rozlišení. Já bych to do Invaze 15 dal, protože to už vyjde v březnu, že jo? To je tak docela daleko od nového roku. Jasný, tak ale pak je otázka, jestli máme vyhlašovat hru roku, protože to vyhraje zase GTA. No, my jsme chtěli pozvat Dana Hausera, který tamhle stojí jako za rohem, ale on říkal, že se stydí, že jako nechce přebírat cenu takhle na kameru. Prima Hausera, říkal. Právě, no. Takže to je ten důvod, proč ho tady nemáme, jinak samozřejmě zdravíme Dane. Ale tohle je vlastně konec tyhletý první části a tohletoho kous segmentu videa, co se týče Invaze 2014 a vyhlášení vašich výsledků pro tenhle ten rok. Jste hlasovali ve spoustě kategorií, my jsme za to hrozně rádi, téměř 5000 vás hlasovalo. Ještě jednou díky za všechny hlasy. A pokud vás zajímá, co my jsme vybrali za nejlepší hry, nejlepší herní zážitky, nejlepší design a nejlepší další kategorie v naší redakční části Invaze, tak se přeleďte na další video. Do té doby nashledanou.